Ještě jednou dobrý den, doufám, že mě tentokrát slyšíte. Moc se omlouváme, měli jsme technické problémy. Děkujeme za pochopení a říkám, doufám, že mě teď všichni slyšíte. Budu rád, pokud mi napíšete, když tak do Slido. Výborně, už vidím, že funguje zvuk. Tak ještě jednou dobrý den za mě a vítám vás jménem Solární asociace na webináři na téma solární energie a architektura. Je to za nás nové téma. V Česku taky trochu nové téma, v zahraničí úplně ne. A my doufáme, že v Česku tímto vlastně odstartujeme diskuzi a nějaký proces, jak toto téma podpořit. Rád bych mezi nás přivítal dnešní přednášející Petru Haluba, ředitele společnosti Budovy 21. Dobrý den, ještě jednou. Dobré odpoledne. A Jana Bedřicha, výkonného ředitele České komory lehkých obvodových plášťů. Dobrý den i vám ještě jednou. Děkuji za pozvání ještě jednou. Dobrý den. Možná jenom technicky, a mnozí z vás nám už přes Slido píšou. A pokud nevíte, Slido je platforma, na které můžete pokládat otázky. Odkaz, jak a kam a kde ty otázky pokládat, najdete ve stejném e-mailu, ve kterém jste našli odkaz na tento webinář. A jenom předešlu, že dnešní webinář nahráváme a bude potom k dispozici. Na vyžadání rádi pošleme odkaz na sledování dotazu ještě jednou. Já možná krátce začnu moji krásnou krátkou úvodní prezentaci otázkou, jak my v České republice vnímáme fotovoltaiku a solární elektrárny. Známe je především z rodinných domů, jako panely na střeše, dále jako volně stojící elektrárny, klasické panely na pole, na brownfieldech a i když jsou méně často vidět, komerční střešní elektrárny na fabrikách, na mrazírnách, na logistických centrech a tak dále. Pokud si podíváme ale do zahraničí, tak samozřejmě třeba v Dánsku a v Nizozemsku také znají střešní rodinné domy a pozemní instalace, ale ještě k tomu mají jinou formu solárních elektráren, které se tam začínají prosazovat. A sice jako jeden příklad mám tady dánskou školu Copenhagen International School od architektů C.F. Müller. Ta zajímavá fasáda vlevo, ta mozaika je daná tím, že fasádu tvoří solární panely. A zelené panely nainstalované je trošičku jinak posazené, jinak obsazené v malinko jiném uhlu, takže vlastně sluníčko nebo světlo padající na budovu vytváří tento zajímavý efekt, protože každý panel odráží světlo trošičku jinak než vedlejší. No a na druhém obrazu vpravo vidíte nádraží Rotterdam od Bentham Crowell, architekt z Nizozemska, kde solární panely na první pohled možná nejsou vidět, ale pokud se podíváte přesně na střechu, tak vidíte, že část střechy je taková trochu temnější, taková šachovnice, a to jsou poloprůsvitné solární panely, které umožňují budově vyrábět elektřinu, ale zároveň pouští světlo na perón. A pokud se nyní podíváme na otázku, v čem je rozdíl mezi Českem a zeměmi, kde už se solární a elektrárny staví nebo solární panely montují jinak, tak je to obzvlášť povědomí na straně jak investorů, architektů, projektantů a instalačních firm o dvou důležitých tématech. To první je takzvaná BIPV, a sice Building Integrated Photovoltaics, kde fotovoltaika je součástí fasády a pláště budovy. No a ta druhá je otázka citlivých instalací střešních fotovoltaických elektráren, kde investor a všichni v podstatě investor, instalační firma, architekt vnímají solární elektrárny nejenom podle ceny nebo technologie, ale i vybírají i podle otázky a estetiky nebo designu. Co nám chybí a co doufáme, že nastartujeme, je jakýsi proces propojení všech zúčastněních. Já jsem tady zobrazil vlastně investora a teď musím říkat architekt a samozřejmě i projektanti a instalační firmy. Pokud si podívám, že ten náš cílový stav je takový, že investor by měl vědět, že může zadat třeba fotovoltaiku architektovi, že máte rodinný dům a i architekt může řešit, jak tu fotovoltaiku hezky nainstalovat. A investor ví, že může chtít citlivě instalovanou fotovoltaiku, že něco takového existuje a ví, že může třeba i svoji instalační firmu pověřit designem a návrhem hezké solární elektrárny a nebo solární, která je integrovaná do budovy. Architekt nebo projektant ví, že se může obrátit na solární instalační firmu s tímto dotazem. Ví, že investorovi může nabídnout citlivější nebo modernější řešení a
jednoduše řečeno ví, že existují hezké jiné barevné panely se vzorem a tak dále. No a instalační firma ví, že může zase investorovi nabídnout tyto panely, toto řešení. Ví, že se může obrátit na architekta, pokud si třeba není úplně jistá, jak tohle esteticky řešit. A ví, že panely nelze a lze instalovat nejen na střeše, ale i jinde. A ta moje vize pro budoucnost, naše vize je taková, že my víme, že jsme na začátku a máme toho ještě hodně před sebou a v Česku těch případů zatím moc není, i když jsou. A víme, že budeme narážet na překážky, třeba podmínky dotačních programů, požadavky na dodavatele, ale prostor na trhu podle mě určitě je, protože vlastně zazní v budoucích prezentacích a bude těžké do budoucna postavit novou budovu, jejíž součástí nebude fotovoltaická elektrárna, nebo možná to nebude dávat úplně smysl ekonomicky. A nároky zákazníků myslíme, že budou také náročnější, protože uvidí třeba více a víc instalací v zahraničí, vrátí se z dovolené z obchodní cesty a řeknou si, proč to nemáme i doma. Ale obzvlášť u těch komerčních projektech často slyšíme, jak mají vlastně se sebou soupeřit v uvozovkách fotovoltaika a zelené střechy, no tak zase nemyslíme, že to je úplně soutěž, je tam místo pro koexistenci obou, ale i tam můžou vlastně toto řešení BIPV nabízet nějakou třetí cestu. Na konec mého krátkého úvodu mám pár fotek, několik fotek. První je vizualizace nového brněnského nádraží a pokud si všimnete názvu architektů, kteří soutěž vyhrali, tak jsou to právě Bentham Crowell architekt z Nizozemska, kteří řešili budovu v Rotterdamu a podle některých vizualizací a myslím, že pokud si podíváme sem, tak mám takový trochu pocit, že a se možná něčeho podobného bychom se možná mohli dožít i v Brně. A pak jsem vám chtěl ještě nechat pár slajdů inspirace z webové stránky solarchitecture.ch. Je to stránka, která sbírá zajímavé projekty ze Švýcarska, kde těch budov je poměrně hodně už. Tady vidíme vlastně BIPV projekt od architektů Viriden a Partner. Moc hezká škola ve švýcarském Einigen, která je navržena tak, že od samého začátku si spočítali šířku panelů a přizpůsobili podle toho vlastně šířku budovy a střechy. Tady dům, který vyhrál několik architektonických cen, opět solární panely jsou velice hezky navržené. A i zde Schnella Badehaus od architektů Beuth and Desplas Architekten. Opět budova, která je navržena od samého začátku tak, aby zakomponovala citlivě a hezky fotovoltaiku. A to na úvod, pokud máte dneska po dnešním webináři, tak asi hodinu dvě, tak určitě zabrouzdejte na webovou adresu solarchitect.ch. Je to, jak se anglicky říká, dobrý rabbit hole na to, jak strávit čas hledat inspirace na hezkých projektech. Tím končím můj krátký úvod a nyní poprosím Petra Holuba, ředitele společnosti Budovy 21, o jeho prezentaci. Tak já děkuji za ten úvod. Moje prezentace bude o poznání suší. Bude se věnovat legislativě v oblasti fotovoltaiky na budovách a krátce i oblasti dotačních titulů, programů podpory. A dám takový přehled, ale samozřejmě v diskuzi se můžete ptát na podrobnosti nebo vás potom odkážu na webové stránky. Tak, na prvním slajdu začíná netradičně, co vám neřeknu. Nebudu se věnovat pravidlům připojení měření po fázích, net metering. Tomu se bude věnovat až velká novela energetického zákona, která v tuto chvíli je pouze v prvotních návrzích na ministerstvu průmyslu. To znamená, je to debata, která nás ještě čeká. Nicméně platí to, co platí doposud, že do 10 kWp se teda týká těch rodinných domů pouze, není potřeba licenci na výrobu. Tak to téhle oblasti se nebudu věnovat. Čemu se naopak budu věnovat jsou požadavky na budovy s téměř nulovou spotřebou, což je termín z evropské směrnice, ale budu se věnovat tomu, jak je
transponován v české legislativě, protože tam brzy očekáváme poměrně významnou změnu. Možná víte, ten termín jste už slyšeli, anglicky Nearly Zero Energy Buildings, nabíhaly už koncem minulé dekády. Ten požadavek v České republice je uveden v zákoně o hospodaření energií a týká se novostaveb. Nicméně přesně jej definuje vyhláška o energetické náročnosti budov. To byla vyhláška číslo 78 z roku 2013, nicméně prošla velkou modernizací, takže si zasloužila i nové číslo. Prošla tou novelizací v roce 2020, je to teď vyhláška 264. A ta stanovuje ty požadavky na novostavby podle průkazu energetické náročnosti budovy, to je taky termín, který asi znáte, víte, o co jde. A v tom roce 2020 došlo ke dvěma změnám. První změna je větší zafixování vstupních hodnot a okrajových podmínek výpočtu. To znamená, pokud dva energetičtí specialisté zpracovávají průkaz energetické náročnosti na jednu budovu, ať už existující nebo podle projektové dokumentace na tu, která se bude stavět, tak by ten průkaz měl vypadat více stejně, než to bylo v minulosti. Těch možností, jak ohnout, a nemyslím to ani ve špatném, ale jak prostě přizpůsobit ty podmínky výpočtu, tak aby ten průkaz vyšel trochu jinak, se výrazně snížily, protože průkaz energetické náročnosti by měl být dokument, který mluví o kvalitě zboží, kvalitě té nemovitosti, budovy. Není to energetický audit, který pracuje s měřenou energií. To znamená, pokud mám dvě stejné budovy, ve kterých ale žijí v jednom jeden člověk a v druhém rodina se čtyřmi dětmi, to znamená, spotřeba bude radikálně jiná, tak pořád ty budovy budou mít stejný průkaz energetické náročnosti. A je to tak správně. A druhá změna, kterou zavádí ta vyhláška, je, že od 1. ledna 2022 dochází ke zpřísnění těch podmínek, jak mají vypadat novostavby, a to datum je datum podání žádosti o stavební povolení. Zpřísňuje se takzvaný odpočet neobnovitelné primární energie, já to vysvětlím na dalších slajdech o něco podrobněji, a z toho plyne vyšší požadavek na využití obnovitelných zdrojů, což je věc pro vás jako výrobce, instalátory obnovitelných zdrojů, která může být nebo je příležitostí. Toho 1. ledna 2022 se týká všech typů staveb. Jak je ta vyhláška strukturovaná? Jsou tam jinak definované požadavky na obytné, to znamená rodinné a bytové domy a ostatní budovy, veřejné a komerční. Budu mít tam tabulku vytaženou z té vyhlášky, z přílohy vyhlášky na dalších slajdech. Jsou tam tři typy požadavků. Jedna je na průměrný součinitel prostupu tepla obálkou budovy. To je jakási minimální hodnota zateplení té obálky a kvality oken, pod kterou nelze jít. Potom je tam stanovená hranice pro takzvanou dodanou energii a do té se počítá i obnovitelná, třeba u tepelných čerpadel i energie okolního prostředí, i energie vyrobená ze solárních nebo fotovoltaických panelů. Nicméně tato hranice v tuto chvíli po té novelizaci již nebude zřejmě tou omezující. U většiny budov bude ten hlavní požadavek, který bude tlačit k lepší energetické náročnosti a vyššímu využití obnovitelných zdrojů, požadavek na neobnovitelnou primární energii. A ten požadavek lze dosáhnout třemi způsoby. Je tam trade-off, možný přístup buď to vyšší úspornosti obálky budovy, nebo účinností zdrojů, anebo zejména, a podle našich odhadů, to bude cesta, kterou se půjde v mnoha případech vyšším využitím obnovitelných zdrojů. A zrovna fotovoltaika je vhodným příkladem toho, jak vlastně toho požadavku dosáhnout. U obytných budov tam vstupuje ještě čtvrtý faktor, a to je kvalita návrhu, kompaktnost orientace. Stručně řečeno, na kompaktní budově patrový rodinný domek čtvercového půdorysu orientovaný
ideálně na jih obytnými místnostmi s většími okny, samozřejmě se zastíněním, tak bude mít tu potřebu instalovat obnovitelné zdroje menší, než pokud půjde bungalov, který bude orientovaný tak, jak prostě uliční čára definuje a je nějakým způsobem méně kompaktní budovou, než ten jednopatrový domek. A jaká je tam v té legislativě předvídatelnost, tak snaha byla, a já jsem byl účasten těch pracovních skupin na ministerstvu průmyslu, které tu legislativu připravovali, aby tam ta předvídatelnost byla, bylo tam určité období, kdy se může trh na tu novou výstavbu připravit. Ty požadavky v té vyhlášce byly přijaty v září 2020, což já hodnotím pozitivně. Představovali jsme si, že to období by mělo být 2 až 3 roky, nakonec to vycházelo na 1,5 roku, ale buďme rádi i za to. Důležité jsou ty vstupní a okrajové podmínky, ty jsou stanoveny v příloze 5 vyhlášky a co nás trochu, nebo mě trochu mrzí, je, že ta vyhláška odkazuje na české normy, nebudu je číst, ale jsou tam vyjmenované a bohužel ty normy, ta první se možná změní, ale nejspíše ne, a ta druhá je ještě v revizi. Nemělo by dojít k zásadním změnám toho výpočtu, ale bohužel, já tam mám ten povzdech, ach jo, legislativní proces, co se týče zákonů nebo vyhlášky, je přesně definovaný, je transparentní, můžete se jej zúčastnit, je nějaké mezirezortní připomínkové řízení, nicméně proces přípravy vyhlášek je o řád méně transparentní a bohužel tady na těch normách se ukazuje, že trvá déle než novelizace vyhlášek. A co se také může změnit, je faktor neobnovitelné primární energie. Možná je to trošku interní politická informace, ale je tady tlak výrobců, respektive jednoho velkého výrobce sálavého elektrického vytápění na to, aby se faktor primární energie pro elektřinu snížil. To by znamenalo, že bude menší potřeba instalovat obnovitelné zdroje na ty budovy. Je možné, že to provede ještě tahle vláda nějakou rychlou revizí, ale možná ne, v tuto chvíli se to nedá říct, tak to je takový jako další faktor trochu nejistoty, který nám tady ještě může státní správa a politici před tím náběhem účinnosti připravit, proto já říkám, moje doporučení je, ta změna nebude velká, ale pokud budete chystat projekty, chystejte je s několika procentní rezervou, tak aby v případě té změny pořád vyhověly a nemusely být přepracovány. Tady ukážu tu přílohu tabulku 6, přílohy 1 vyhlášky, kde jsou definovány ty požadavky na ten odpočet neobnovitelné primární energie. Nebudu to procházet, je to technická věc, jenom abyste viděli, jak to vypadá. V pravé části, tak, jestli vidíte všichni, tak tady je odpočet neobnovitelné primární energie proti takzvané referenční budově pro jiné než obytné budovy, respektive zóny, 40% proti nějak spočítané referenční budově. A u obytných budov to závisí na tom ještě, jak je právě navržena, co se týče orientace, například řízeného větrání, stínění, kde je měrná potřeba tepla na vytápění a podle toho stanovený odpočet. Proto říkám, že u těch bungalovů, které se budou pohybovat tu, v těch 90, 80, 70 kWh na metr čtvereční měrné potřeby tepla na vytápění, ten odpočet bude větší a potřeba instalovat fotovoltaiku bude větší, než u energeticky pasivní budovy, tam ta potřeba bude menší. Je to technická věc, nebudu zabíhat do podrobností, sám nejsem energetický specialista ani projektant a samozřejmě věřím, že tomu rozumí většina posluchačů, případně samozřejmě je dobré pracovat s kvalitním projektantem, případně kvalitním energetickým specialistou, ideálně tedy oběma. Tady jsou možnosti dosažení, to je malé, je to jenom pro orientaci. Šance pro budovy, kde jsem dřív pracoval, zpracovala pro ministerstvo průmyslu
studii, jak je možné dosáhnout těch nově definovaných požadavků. Bylo to vůči návrhu té vyhlášky, nějaké pracovní, ale téměř předfinální verzi. A je vidět, že se pracovalo s celou škálou možných řešení, i se základním palivem zemní plyn, tepelné čerpadlo, přímotopné elektrické vytápění. A tam, pokud byste se podívali na ty jednotlivé opatření, tak zelené políčka vychází a červené nevychází. A u většiny těch zelených je potřeba, je to modelový příklad jednohorodinného domu, ale bylo to zpracováno pro 10 rodinných domů, asi 10 bytových domů a několik veřejných budov či komerčních, tak je potřeba prostě instalovat nějakým způsobem obnovitelné zdroje. Ta studie byla hrazena z veřejných prostředků, takže i visí na webových stránkách Ministerstva průmyslu toho programu EFFECT. Tam se na ní můžete podívat pro inspiraci. Možná s prezentacemi může jít i odkaz na tu studii. Tak, to byla legislativa, která si myslím, že je poměrně velkou změnou. Není kvalitativní změnou, je kvantitativní změnou, ale ve výsledku povede k tomu, že na řadu novostaveb bude třeba instalovat nějaký obnovitelný zdroj. Požadavky jsou tam i při renovacích, ale požadavky na renovace jsou samozřejmě nízké nebo nižší, protože při renovacích nelze často dosáhnout takového standardu. Ale potom, když máte tu renovaci podpořenou z programu podpory, jako je Nová zelená úsporám nebo operační program Životní prostředí pro veřejné budovy, samozřejmě ty programy taky kladou poměrně významné požadavky, takže i tou fotovoltaikou tam si můžete pomoci. Já tady mám krátký přehled, protože všichni víte, že v roce 2020 skončilo programové období většiny těch programů, tak jak jsme je znali. Nové programy mají v názvu, tam mohl dopsat rok 2021, některé pojedou do roku 2027, to jsou evropské fondy, některé pojedou do roku 2030, to je třeba Nová zelená úsporám. A v reálu to bude tak, že ty programy nabíhají postupně, ale tady je jejich základní přehled pro rodinné a bytové domy na území celého Česka, to bude Nová zelená úsporám, administrovaná Státním fondem životního prostředí. Výnosy, jako financována je z výnosů z prodeje emisních povolenek, které si musí v aukcích kupovat znečišťovatelé, producenti oxidu uhličitého. Částečně bude financována z českého plánu obnovy. A co je důležité vědět, že jsou tam rodinné domy, které tam byly vždycky, ale i bytové domy na území celého Česka. Dříve tyhle bytové domy mimo Prahu byly podpořeny z integrovaného regionálního operačního programu přes Centra regionálního rozvoje, tak to už nebude. Bude to všechno centralizováno na Nové zelené úsporám, což je z mého pohledu dobrá zpráva, protože ve výsledku vy, kteří instalujete ty technologie, tak proč byste museli se učit vyplňovat dvě různé žádosti? Stačí jedna a bude vám to stačit i pro rodinné a bytové domy. A co je další program? Je operační program Životní prostředí, tam to taky znáte. To je program pro podporu energetických úspor a obnovitelných zdrojů na veřejných budovách. Opět je administruje Státní fond životního prostředí a zdrojem jsou Evropské strukturální investiční fondy a doplněné modernizačním fondem a plánem obnovy. Nicméně snaha, kterou já vítám, Ministerstva životního prostředí, aby žadatel nepoznal, odkud ty peníze na ten konkrétní projekt jdou, aby ta podoba administrace byla stejná pro všechny ty zdroje, což je samozřejmě ideální případ, uvidíme, jestli to tak bude. A pro komerční budovy je to operační program řízený Ministerstvem průmyslu a obchodu, administrovaný API, Agenturou pro podnikání inovace a nově se bude jmenovat Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. A možnost financování projektové přípravy, to zmíním později, protože si myslíme, že to je důležité právě, aby se připravovaly kvalitní projekty a ta se bude také připravovat a jsou tam nějaké možnosti a myslím, že tam potom mám jeden slide, kde to popíšu podrobněji. Teď k Nové zelené úsporám.
Nová zelená úsporám je úspěšný program. Začala jako zelená úsporám v roce 2009. Potom se tam přidal ten přídomek Nová. Za posledních 5 let funguje kontinuálně, s kontinuálním příjmem žádostí. To je samozřejmě dobře, protože to vytváří předvídatelnost na trhu. Žadatel, vlastník budovy i vy jako realizační firmy víte, že můžete klientům radit, že pokud si ten projekt zainvestují za rok, tak pořád ta podpora bude ve srovnatelné výši. A to tomu dostává i ta, jsem napsal nová zelená úsporám, která spouští příjem žádosti od 12. října tohoto roku. Je zjednodušená, co se týče stanovení podpory. Ta podpora by měla být stanovena mírně výše, než byla doposud, protože prostě ceny stavebních materiálů a technologií, nevím, jak je to teda u fotovoltaiky, ale u stavebních materiálů mírně rostou, někdy rostou více, snad je dočasný výkyv a ne úplně stálá situace. A nadále podporuje podobné aktivity jako ta původní zelená úsporám. Je tam modulární přístup ke stanovení podpory, mírně výhodnější podmínky než dříve. Nicméně u novostaveb je potřeba říct, že ta podpora půjde jen nad rámec budovy s téměř nulovou spotřebou. To znamená, ta fotovoltaika, kterou budete muset instalovat, abyste dosáhli toho standardu, aby vám stavební úřad povolil novou stavbu, tak už nebude možné podpořit z programu Nová zelená úsporám pouze fotovoltaiku, kterou dáte nad její rámec. Nicméně u renovací nebo u stávajících budov to pořád bude podpořeno v plném rozsahu, protože tam žádný požadavek legislativní není. Co je důležité ještě zmínit, že se připravuje právě koncepční podpora projektové přípravy, tam spolu jednají a já se toho účastním Ministerstvo životního prostředí se Státním fondem životního prostředí a Ministerstvo průmyslu, které administruje program EFFECT, takzvaný program EFFECT, a domlouvá se, jak podpořit kvalitní projektovou předprojektovou přípravu energeticko-optimalizační studie, které by vlastníkovi budovy dali ty možnosti, aby se mohlo rozhodnout, jak kvalitně zrealizovat svůj projekt, ať už novostavbu nebo rekonstrukci. Tak to se teď připravuje. Mám tam spuštění od roku 2022, není tam datum, nicméně ten předpoklad je. Důležité je, že tam nebude požadavek té samotné realizace. Bude to financování, řekněme, až teď se pracuje až 70% dokumentace, která státní správa ví, že ve čtvrtině případů bude sloužit k tomu, že se zainvestuje ten projekt během roku. Ve čtvrtině případů bude odložena do šuplíku, snad ne do koše, ale v 50% případů, v polovině případů, bude tomu člověku ležet na stole a on si bude moct dolaďovat ten svůj projekt během dalších 3, 4, 5, 6 let, tak aby až jej bude schopen zainvestovat, tak aby jej zainvestoval kvalitně. To se týká těch rodinných a bytových domů. A jo, tady je míra podpory v rámci nové zelené úsporám. Zeleně jsou rodinné domy, modře jsou bytové domy. Na webových stránkách novazelenauspora.cz si můžete tento dokument stáhnout, podívat se. Jsou tam i podmínky, za kterých je možné podpořit ty projekty. Je tam mimo jiné i minimální účinnost panelů. Nevím, jestli u těch integrovaných systémů tohle nebude limitující, nicméně jsem byl v kontaktu s jak s MŽP, tak se FŽP. Úřady jsou otevřeny jednání a je možné, že dojde k nějakým úpravám těch podmínek na základě připomínek odborných asociací třeba k začátku příštího roku. A teď poslední slide, OPŽP a OP TAK, tak to jsou ty programy pro jednak veřejné budovy, jednak komerční budovy a tam lze čekat spuštění prvních výzev zřejmě až ve druhém kvartále 2022. Ministerstva vždy říkají, že to je půl roku po podpisu dohody o partnerství, což je zastřešující dokument, který členský stát podepisuje s Evropskou komisí, na co ty peníze, které Evropská unie dává, lze využít.
Takže realistický odhad je druhý kvartál 2022. Padá termín květen, ale samozřejmě snaha je, aby to bylo dříve, ale může to být také o něco později. Část těch peněz půjde z jiných fondů, plánu obnovy nebo modernizačního fondu. Je možné, že některé dílčí výzvy budou spuštěny ještě dříve. Tak a to si myslím, že byl můj poslední slide. Tím jsem dal takový úvod do té problematiky legislativních požadavků a dotačních titulů. Nejsem energetický specialista ani projektant, takže neumím odpovědět úplně konkrétní technické dotazy, ale případně dotazy na to nastavení legislativního a ekonomického prostředí můžete pokládat do slajda. Dobře. Moc krát děkuji panu Holubovi za jeho prezentaci. Další téma je právě využití fotovoltaiky na fasádách budov, což je něco, co, jak jsme říkali, v Česku moc neznáme, v zahraničí. Jo. Doufám, že po prezentaci pana Bedřicha, výkonného ředitele České komory lehkých obvodových plášťů, téma bude v Česku více známé a více žádané. Takže prosím, pane Bedřichu. Takže dobrý den. Já jsem tuto přednášku přijal, abych vás informoval jako spíš, abych vám sdělil jako úvod do této technologie, protože tato technologie je postavená na vysoce, řekněme, odborných znalostech, které nejsem si jistý, jestli by bylo úplně cílený teď tady do této prezentace dávat, takže vnímejte tuto prezentaci jako takovej základní úvodní přehled. Z této věty vyplývá, že zhruba od roku 2020, nebo přesně od roku 2020, evropskou směrnicí bylo stanoveno, že nebytové budovy mají mít prostě, musí být postaveny tak, aby byly s téměř nulovou spotřebou a díky kombinaci lehkých obvodových plášťů s maximální tepelnou izolací a budování integrovaného fotovoltaického systému lze tyto požadavky naplňovat. Chci tím teda jenom ukázat nebo navázat na to, co říkal tady pan Holub, že vlastně legislativa začíná jednoznačně stanovovat pravidla, která lze naplnit, nebo v budoucnu bude možné naplnit pouze s využitím dalších technologií, než pouze snižováním tepelných ztrát. Jenom velice krátce na úvod trošku technologie. Mluvíme o, řekněme, polovodičových materiálech, nejlépe na principu křemíku, kde teda jsou takovéto destičky, které tvoří základ fotovoltaického panelu. Buď jsou z monokrystalu nebo z polykrystalu. Ten tvar u monokrystalu je dán krystalickou mřížkou, takže na jednu stranu má vyšší účinnost, na druhou stranu jsou tam plochy, které jsou nevyužity. Polykrystal je přesný čtverec, takže se dají naskládat vedle sebe, ale zase má menší účinnost. Všechno má svoje plus a mínus. Z pohledu fotovoltaiky integrované do fasády domu je možné mluvit o zcela libovolných tvarech polykrystalických i monokrystalických článků. Takže je možné vyhovět náročným architektonickým požadavkům, jak bylo tady řečeno. Co se týká různých barev polykrystalických a monokrystalických článků, tak je tady vidět určitý přehled, co všechno je dneska možné, protože tyto panely nebo tyto destičky je možné barvit různými prvky. A je teda možné cíleně dosáhnout určitého odstínu. Takže z pohledu architekta je možné v podstatě dneska splnit prakticky cokoliv si bude investor nebo architekt žádat. Abyste pochopili základní podstatu toho termínu Building Integrated Photovoltaic System, je myšlenka ta, že s využitím fasády a střešních konstrukce je možné teda využívat i obnovitelné zdroje. Teda mluvíme v současné chvíli o sluníčku, o jeho záření. Znamená to, že fasády domu, které jsou tvořeny skleněnou fasádou, která utvoří různé konstrukce skla, dvojsklo, trojsklo, podle potřeby spokovení, bezpokovení, s folí uvnitř a podobně, tak je možné do této technologie zaintegrovat právě i tyto křemíkové destičky a vytvořit vlastně jeden výrobek, který bude mít dvě funkce. A to nejen funkci stavební konstrukce nebo lehkého obvodového pláště, ale zároveň bude vyrábět i elektřinu tím, že na to bude svítit sluníčko.
Myslím si, že ten nástup fotovoltaiky integrované do fasády je zcela logický, protože dnes už si asi nikdo nedovede moc představit, že by nějaký úřad povolil výstavbu fotovoltaické elektrárny na krásné louce s bonitou půdy jedna nebo dvě, což je situace úplně absurdní, ale která se před řadou let teda dělá. Výsledek potom je patrný z tohoto obrázku, kde vlastně do toho dvojskla je zaintegrováno dostatečné množství těch fotovoltaických destiček, které jsou navzájem propojeny, a celý ten výrobek vlastně tvoří lehký obvodový plášť. Lehký obvodový plášť je přesný technický termín, kterým se, řekněme, řeší právě opláštění budovy s požadavkem na naplnění celé řady faktorů, které jsou stanoveny normou, a to je jenom pro příklad odolnost proti větru, dynamika, statika, zatékání, tepelně izolační vlastnosti a podobně. Takže aby všechno toto, ten lehký obvodový plášť splnil, je jeho konstrukce poměrně složitá. Takže do toho, když se zaintegrují ještě fotovoltaické destičky, tak jistým způsobem se jeho funkce ještě násobí. Tady je základní přehled o použití solárních článků do průhledného skla, jak o tom mluvil kolega u toho nádraží. Rozložení článků v ploše skla, což vám tady ukážu tady, když je ho 90%, tak jistým způsobem je logická vizuální transparentnost pouze 10%. Ale hodnota solárního faktoru G je 15%. A druhý extrém, 30% rozložení článku ploše skla, logicky adekvátně 70% vizuální transparentnosti, dává hodnotu solárního faktoru 44%. Já tím chci říct, že vlastně vznikají tady trošičku jiné principy a tím pádem vyžadují poměrně odborný přístup při řešení a navrhování. Pro základní přehled a ukázku, úplně prosím orientační přehled, se dá mluvit o těchto základních parametrech. Na ploše 100 metrů čtverečních se dá instalovat výkon zhruba plus minus 10 kW píků s polykrystalickým panelem, orientace na jih, tak potom roční výroba je 8,8 MWh za rok. Což znamená, že se vytváří úspory zhruba 11 tun oxidu uhličitého. Nejsou to samozřejmě žádná strhující čísla, ale na druhou stranu, když se podíváme na množství budov, které v republice je, no tak se dá už mluvit o poměrně významných dopadech. To znamená, pojďme si shrnout důvody, proč tuto technologii používat ve stavbě. Instalace fotovoltaických panelů integrovaných do skleněných fasádních panelů má pro budovu několik výhod. Přebírají funkci ostatních stavebních materiálů a prvků, jako je ochrana proti počasí, tepelná izolace, stínění, snížení hladiny zvuku, požární ochrana, odolnost proti vloupání. Navíc vyrábí elektřinu. To znamená, ten integrovaný technologický systém, nebo integrovaná technologie fotovoltaiky do těchto panelů lehkého obvodového pláště vlastně násobí synergicky svoji účinnost a svoje funkce. A další teda logické důvody, proč používat tuto technologii, je za prvé směrnice Evropské unie, použití nebo lepší dopad na hodnocení budov podle kritérií stanovených směrnicemi, jako je LEED nebo BREEAM. Fotovoltaika má výnos, je chybějícím stavebním kamenem domu s nízkou, nulovou nebo plusovou energií. Má dobrou značku pro ochranu životního prostředí, vyrábí energii šetrnou k životnímu prostředí. Snižuje provozní náklady díky technologii nenáročné na údržbu, protože panely, které jsou integrované do těch skleněných panelů, nevyžadují kromě standardní údržby, jako je mytí oken, žádnou údržbu. Můžete vytvořit zcela individuální návrh pláště budovy, zcela originální ve spolupráci s architektem. Multifunkčnost modulů znamená, že můžete vytvářet různé typy modulů, které budou vyhovovat designově, ale zároveň i energeticky a funkčnostně, nebo po stránce funkce. Elegantní přeměna energie ze světla na elektřinu, trmalivost technologie a decentralizovaná výroba elektřiny. O tom bych se zmínil, protože logicky výstavba obrovských megawattových elektráren na zelených loukách přinášela jeden velký nešvar, a to je krytí ztrát pro přenos těchto velkých výkonů ke spotřebě.
Daleko efektivnější je, když výrobu elektřiny zajišťujete v místě, kde se taky předpokládá její spotřeba. To znamená daleko efektivnější z pohledu energetiky. Vytvářet místa velké množství malých drobných elektráren rozmístěných po budovách, kde se ta energie bude spotřebovávat, než vyrábět jednu nebo stavět obrovskou elektrárnu megawattovou, jejíž výkon energie musíte potom pomocí vysokonapěťového vedení dovést přes řadu transformačních stanic až do spotřeby na kuchyňské lince, aby napájela nějakou varnou konvici. Pro zajímavost, jak se na svět na tuto technologii kouká i trh ve Spojených státech, je v tomto směru zajímavá ta křivka růstu. Je to odhad v dolarech, kde teda v roce 16-17 a tak dále se jednalo o řádově 1,3 miliardy dolarů investovaných do těchto technologií. Nicméně v roce 21, 22 a podobně a vejš dochází k poměrně značnému nárůstu. Má to logiku věci, protože ten tlak na snižování energií, primárních zdrojů nebo neobnovitelných energií bude narůstat a s narůstajícím tlakem bude narůstat i tlak na řešení. A toto je jedno z těchto řešení. Co se týká České republiky, tak prosím, to jsou základní zase orientační čísla, která ukazují, že plocha fasád rezidenčních domů je zhruba 53 km čtverečních. Mluvíme zase o České republice jako nějakým malým trhu. Na tuto plochu se dá nainstalovat zhruba 32 500 panelů a celkový instalovaný výkon je teda 8,8 GWp. To už jsou energie, které jsou rozhodně zajímavé a je to pouze hypotetická myšlenka, o jaké úspory by se asi mohlo jednat, kdybychom takto poobalili všechny domy v České republice, což samozřejmě není cílem, ale ukazuje to, jak velký prostor pro tuto technologii v České republice je. Zdrojem je, prosím, Národní klimaticko-energetický plán EGU v Brně. Základní technické využití této technologie ve stavbě. Já bych vás teď krátce několika snímky seznámil, jak to potom vypadá v praxi. Ukázka těchto stavebních konkrétních řešení není s cílem propagovat tu konkrétní stavbu, ale ukázat vám, že jsou různé instalace a různé použití této technologie na stavbě. Rozlišujeme teda zhruba čtyři základní možnosti využití. Za prvé využití ve sloupkopříčkové fasádě a modulární fasádě, to bych vás jednoduše nasměroval k představě velkého obchodního centra, která má betonový skelet jako kostru a tento skelet je obalený skleněnou fasádou s hliníkovými prvky, které vytváří ten obal. Druhá je oblast provětrávaných fasád, kde provětrávané fasády jsou fasády, které tvoří dvě vrstvy. A to má velikou výhodu z pohledu energií a ztrát a zároveň z pohledu ochlazování proti přehřívání. U větších budov je totiž daleko náročnější energeticky tuto budovu chladit, než v zimě vytápět. Prakticky velká obchodní centra v zimě netopí, protože každý člověk je zhruba 100 W, když tam máte 10 000 lidí, tak to, ten výkon toho topení je veliký. Na druhou stranu je zapotřebí v létě chladit. Třetí skupinu tvoří střešní konstrukce, světlíky a podobně, o kterých tady bylo už řeč i na tom nádraží brněnském, a potom je čtvrtá speciální skupina. Takže velice krátce, tohle je sloupkopříčková fasáda modulární, kde se teda využívá na jižní fasádě instalací těchto panelů výroba energie. Není tam žádná další jiná funkce, než jenom prostě výroba a využití teda této fasády, na kterou svítí sluníčko prakticky skoro celý den k výrobě elektřiny. Tady je prostě ukázka konstrukce, kde teda se využívá zase jižní strany. Logicky na severní stranu nemá smysl tyto technologie instalovat. Ale jižní stranu, která vlastně využívá osvětlené části a zároveň propouští světlo, vytváří určitý originální design, ale zároveň vyrábí elektřinu. Toto je něco podobného, kde se vlastně různou konstrukcí, různou sestavou těch panelů ukazuje nekonečné množství variant a možností, jak celý ten
tu fasádu, jak ji celkově vyřešit a vytvářet originální vzhled. Tady už jsou potom další už specifičtí, jako specifické stavby, které vlastně řeší něco jako osvětlenost a neosvětlenost, průhlednost a neprůhlednost. Je to všechno napůl, ale vytváří to originální řešení, které naplňuje požadavky designera, architekta, ale zároveň plně funkci lehkého obvodového pláště se samozřejmou výrobou té elektřiny a tím pádem i snižování dopadů na životní prostředí a snižování i spotřeby primárních neobnovitelných zdrojů. Provětrávané fasády jsou ty fasády, které vytváří dvě vrstvy, takže na jedné straně jsou prostě pásy, které tvoří průhledné části, jako jsou okna, kterými se zajišťuje příchod denního světla do těch prostor. A v neprůhledných částech jsou dvě vrstvy. Jedna je fasáda standardní a druhá je potom fasáda tvořená touto technologií fotovoltaickou, s využitím fotovoltaických panelů. A tím se vlastně snižuje přehrývání, zároveň se ale zajišťuje i výroba elektřiny. Takhle vypadají další varianty z různých měst, z různých účelů, bytový dům, nebo to jsou nějaké administrativní budovy. Tady už se dostáváme k využití ve světlíku. Tohle je jedna budova konkrétní, která ve střešní části má takhle řekněme, realizovaný světlík. Rozhodně to vytváří originální řešení s dostatečným průsvitem denního osvětlení, které vlastně zásadně snižuje dopad toho silného světla v letních měsících. Zároveň prostě není nutné tam nějakým způsobem přivádět umělé osvětlení. Takže to příšeří v tomto komunikačním prostoru je naprosto dostačující a zároveň vyrábí elektřinu. Tady jsou další ukázky různých světlíků, které vlastně využívají právě osvitu na ten světlík a zároveň propouští světlo. To samé je i zde v různých provedeních, v různých variantách. Těch staveb už je celá řada. Samozřejmě světlíky, které se dají i odvětrávat, jako vidíte třeba právě v této části, aby nedocházelo k přehrývání v letních obdobích. A další obdobné varianty. No a potom jsou už jenom stínění různých pergol nebo různých parkovacích stání nebo nějakých automatických čerpacích stanic. A poslední je speciální řešení s využitím zastínění, které vlastně je tvořeno těmito fotovoltaickými články. To znamená zastínění, které brání přehrývání a přesvětlení budov, vlastně na druhou stranu řeší výrobu té energie. Těchto těch variant je prostě, bych řekl, nekonečně množství a je pouze na investorovi, projektantovi, jestli se do toho pustí nebo ne. Závěrem by se dalo říci, bezúdržbové fotovoltaické moduly splní všechny vlastnosti konvenčních zasklení z hlediska funkce a vzhledu. Vzhled těchto výplňových jednotek je hlavně určeno výběrem solárního článku. Strukturu, velikost, formát a barvu lze kombinovat v širokém spektru způsobů použití. Toto je odpověď na otázky, jestli se to dá. Já bych řekl asi i dopředu, ano, dá se všechno. I to, co vás ještě nenapadlo, se prostě dá. Závěrem. Budování integrované fotovoltaiky spojuje mnoho výhod. Především vyrábí obnovitelnou energii a funguje jako normální fasáda. A ve spojení s vysoce tepelně izolovanými obálkami budov nabízí toto řešení perfektní způsob, jak naplňovat rostoucí požadavky na udržitelné a energeticky účinné budovy. S touto technologií mohou vývojáři kombinovat inteligentní technologie a vysoce kvalitní architekturu. Tohle je jedna z cest, jak zabránit, řekněme, abnormálnímu zateplování budov a jít prostě trošku jinou cestou. Děkuji za pozornost. Z mé strany asi všechno. Tak jo. Děkuji moc panu Bedřichovi za jeho prezentaci krásnou. Já jenom úplně krátce přidám, že studie, která vyčíslila právě potenciál fasád v České republice, jsme tehdy u e-guberno zadali my, tak to mi nedalo říct, že... Přesně, my jsme tady právě chtěli dát najevo ministerstvu průmyslu a obchodu, jaký je tady opravdu potenciál, takže ta studie právě tehdy zešla jako... A chcete říct, že jsem čerpal z dobrých zdrojů? Přesně ano. Tak, no. A jsme rádi, že naše studie tak jako našla s přirozenou cestou svou cestu zpět do Solární asociace.
Já možná než se dostaneme na dotazy ze slajdu, zeptám jak pana Vedřicha, tak pana Holuba, co je podle vás důvod, proč tyto projekty ještě zatím v Česku nevidíme? My jsme použili příklady z Německa a ze zahraničí. Konkrétně možná víme, že v Česku, v Brně, ten AZ Tower, jak se jmenuje, a využívá fotovoltaiku na jižní straně, pokud je to krásně vidět z vlaku. A víc podobných projektů v Česku nejsou moc známé. Je to podle vás jenom možná danou cenou, nebo co jsou ty další důvody? A možná, pane Petřichovo, začnu s vámi. Řeknu prosím spíš jako svůj názor, protože jako výkonný ředitel sedím pouze, teď prosím neberte doslovně, za stolem, kde se střetávají různé toky informací. Nejsem teda na straně toho konkrétního realizátora, který se pohybuje po stavbách a má nějaké zkušenosti s konkrétníma investorama. Ty informace, které se u mě setkávají, spíš mají ten charakter, že je problém vůbec něco stavět, je problém vůbec se na stavbě nějak dohodnout a je problém vůbec zabránit tomu, aby nedocházelo k soudním sporům. Máme ve stavebnictví velký, řekněme, typicky český problémy, které ohromně zatěžují jak stavební firmy, množstvím soudních sporů, hádek a podobně. Takže velká část prostředků, které stavební činnost vydělává, teče potom do sektoru právnických firm, které prostě využívají těchto sporů. Dochází k soudním sporům, které jsou tímto způsobem placený. Když se podíváte na moji členskou základnu, tak je řada firm, která vlastně v Česku ani nepodniká, protože se jí to nevyplatí právě z těchto důvodů a podnikají pouze v zahraničí, kde jsou teda velice přísné požadavky. Ale když jsou normální a jsou profesionálové, no tak oni je naplní, předají stavbu a za 14 dní mají peníze na účtu a jdou dál. Když to u nás běžně je ta věc, že když někdo předává stavbu, tak ví, že dalších 5 let se ještě bude prostě někdo objevovat, že tam to nezaplatí, protože tamhle to. Já se domnívám, že teda u nás je ta, řekněme, odvaha jít do těchto nových technologií, jak na straně investora, tak na straně generálního dodavatele, daleko menší. Když se podíváte na, řekněme, vzhledovou variabilitu, nechci se dotknout, prosím, architektu, ale vzhledovou variabilitu moderních staveb, tak vlastně všechno to je obdelníček nebo kostička, jak já říkám, a jenom na Smíchově je nějaká Valtrovka, mám pocit, tak to jsou dva ovály v sobě a tančící dům. Pana blob od pana architekta Kaplického, pardon, na Letní, tak to nám pan prezident zakázal. Dneska by se na to jezdili koukat celý autobusy z Japonska a z Číny, že jo? Protože bychom měli něco jiného. Toto si myslím, že je největší problém. A chybí tady odvaha, jsme takový v tom, jako bych řekl, takový jako přimáčknutý. V tom jsme možná podivní, že část naší členské základně v Česku nestaví a staví zahraničí. Taky máme firmy, které staví radši solární elektrárny někde jinde než v Česku. No. A pane Holbe, co je pro vás jako, možná jestli máte co dodat k tomu výkladu pana? Nevím jistě, ale napadají mě 4 možné důvody. To je ta kvalita projektové přípravy, zejména u menších staveb, a teď mluvím o rodinných domů, tak běžně se u nás staví bez projektové dokumentace, bez architekta už jako vůbec, bez energetického specialisty, staví se své pomocí. Na tyhle jako kvalitní moderní stavby prostě toho odborníka potřebujete, proto si myslím, že ten přístup, který zvolilo ministerstvo životního prostředí s ministerstvem průmyslu a připravují nějakou koncepční podporu té kvalitní projektové přípravy, je krokem správným směrem. Druhým důvodem asi bude regulatorika, protože i když jsem teď se díval na projekt na rodinném domě mých rodičů, který je zateplený do téměř pasivního standardu a chybí tam ta fotovoltaika, tak pořád je to problematické z pohledu měření po fázích, prodeje do sítě. Myslím si, že tady je potřeba tohle odbourat, abychom těmi dotacemi vlastně nepřepláceli tu špatnou regulatoriku. Potom možná i ekonomika, ale ty ceny tečly hodně dolů, to víte asi líp než já. A čtvrtým důvodem může být, co jsem to chtěl říct, já se tomu vrátím později. Dobře. Možná se podíváme na slajdo. Budeme to opovídat postupně. A na první dotaz pana Vladimíra, jenom stručně, protože se pro mě netýká úplně našeho tématu, jestli se vyplatí stavit elektrárny nad 10 kW do dálkového sítě. Otázka je, jak velká. Jestli
10 MW nebo 20 kW s dodávkou do sítě, to je asi otázka. A nicméně to myslím, že by řešil asi spíš jiný webinář, protože opravdu se tady chceme věnovat v projektům, který budou na vlastní odběr, ty budovy tam opravdu budou. A samozřejmě otázka dodávky do sítě, otázka je, za kterou cenu to dodáte. Můžu mít, ano. Ne, že by si chtěl hrát na toho odborníka, ale s využitím fotovoltaiky je zapotřebí pracovat tak, že do toho vstupuje veliké množství faktorů. Jestli v tom objektu budou lidé kolik, jak budou užívat tu budovu, jestli to je prostě budova, řekněme, s bazénem, nebo dětská školka, nebo rodinný domek, nebo tam žije filozof, spisovatel, který hulí, kouří a má pořád otevřený okno. To jsou všechno vstupy, které do toho vstupu, jako jsou zásadně ovlivněné. Jak je to orientovaná budova, jestli je velká, malá, na severu, na jih, jestli je v mapový větrný oblasti tam, nebo onem, a nebo jestli je prostě ve strážkovém stínu, a nebo naopak, jestli je někde jinde na horách. Do toho vstupuje tolik faktorů, že říct generálně je možné použít nad 10 kW, vyplatí se to ano nebo ne, není to možné na to odpovědět. Je to soubor všech různých faktorů. Máte úplně pravdu, tím, jak se v posledních měsících zvyšuje cena elektřiny, tak nám poměrně často volají novináři s otázkou, jaká je tam ta návratnost. A vždycky říkám, to bohužel závisí. A pokud se lidi ptají, na co si dát pozor, tak vždycky říkáme hlavní věc, najmout si dobrou instalační firmu, která vám udělá nabídku opravdu na míru, protože vy můžete mít úplně jiný spotřebitelský profil a požadavky jako soused než soused. Sousedovi se baterie vyplatí vám, ne, a tak dále. To bohužel není na to správná jednoduchá odpověď, přesně tak. Já bych doplnil nejen teda instalační firmu, ale teda i takového jako nezávislého energetického specialistu, který bude schopen řešit tu energetickou bilanci celého objektu a bude přitom na vaší straně, co se týká ochrany vašich zájmů. Protože když budete oslovat pouze výhradně instalační firmu, její zájmem je bude prodat. A nakonec vám můžou klidně prodat i mixer za 50 tisíc a ovčí rovno za 100 tisíc korun. Já nechci je pomlouvat, ale toto je princip obchodu. Vy musíte mít teda jednoho člověka na své straně, který bude objektivně počítat a kalkulovat tu energetickou stránku a bude teda vám schopen definovat, co vlastně máte chtít po těch instalačních firmách. A potom instalační firma se může přetrhnout, aby vám splnila vaše požadavky. Ale musíte aspoň tušit, co vlastně budete chtít a k čemu máte směřovat. Já tady musím říct asi zaklepat, že většina našich členů, o kterých teda vím, tak právě má ten přístup, že lidem pokouší nic nenoutit, obzvlášť v oblasti akumulace, kde právě ta baterie se nikomu nevyplatí. A já jsem slyšel často od našich instalačních firmách, že spíš zákazníci jim dělají problémy, protože pořád tu baterii chtějí, nebo pořád chtějí tohle, i když se jim to stokrát nevyplatí, ale protože o tom slyšeli a viděli to a pak je lidi odmítají. Moje zkušenost s jednou firmou, a nevím, jestli je vaším členem, a nebudu jmenovat, je dobrá. Teda to poradenství bylo přišlo mi férové. Ale ještě ten důvod, kde si myslím, že to, co jsem zapomněl, ten čtvrtý, a kde si myslím, že to může pomoci, právě ten požadavek, o kterém jsem mluvil. Jakmile tady bude požadavek, tak si myslím, že to může pomoci rozjet ty instalace, protože v ten moment zvažujete, jestli se vám vyplatí víc ta fotovoltaika, nebo větší zateplení, nebo řízené větrání z rekuperací, nebo biomasový kotel, a už tam ta ekonomika hraje jinou roli, než hrála bez toho požadavku. Dobře. Určitě souhlas. My máme ještě tady další dotaz vlastně k nové zelené úsporám a kategorie bytové domy. A sice, jak se řeší dotace v bytových domech s komerčními prostory. Tak nová zelená úspora, určitě mě doplňte, a řeší bytové domy tak, že stejně jako vlastně rodinné domy s nějakou fixní paušální částkou, ale potom pro ty bytové domy existuje bonus na každý další bytovou jednotku, takže na bytovou jednotku. Takže prakticky to bude, podle mě bude tak, protože víme, že bytové domy s omezenou plochou střešní zatím stejně nepokryjou celou spotřebu domů všech bytových družstev a bytových jednotek, takže stejně se to potom bude podle mě dopočítat tím bonusem na tu bytovou jednotku. Nevím, jestli máte něco k tomu dodat. Já si taky myslím, že to tak je. Nejsem si 100% jistý, ale Státní fond životního prostředí má krajská pracoviště a moje zkušenost s konzultacemi tam je dobrá. To znamená zvednout telefon, zavolat na nejbližší krajské pracoviště, krátce se zeptat po telefonu, odpovídám hned a myslím si, že kvalifikovaně, takže doporučoval bych jako neváhat a zavolat.
Určitě můžu, náhuba holé neštěstí. Určitě můžu potvrdit i naše zkušenosti vlastně se Státním fondem životního prostředí. Na otázky se odpovídá velice rychle, velice kvalifikovaně, tak jsme za to rádi. A pak možná na pana Betřicha, jestli nám něco můžete říct k požární bezpečnosti objektů s lehkými obvodovými plášti, když hasiče, technici mají požadavky na umístění fotovoltaiky 2 metry od světlíků. Řešili jste to někdy u vás? Ne. Tady ne, že bychom řešili tuto problematiku. U nás se řeší problematika požárních zkoušek lehkých obvodových plášťů. A tato problematika je teď velice aktuální, protože vlastně začala se řešit tato otázka poměrně nedávno, když schořel v Londýně ten bytový dům. Bylo tam spousty mrtvých, je to pořád strašná tragédie, ale ukázalo se, jak řekněme vágní jsou některé normy v rámci Evropské unie. Dneska už Británie teda není součástí Evropské unie, takže nemusí dodržovat evropské normy, ale požár je požár pořád stejný, ať je v Evropské unii nebo ne. Takže se ukázalo, že ta technologie je poměrně složitá, co se týká požární bezpečnosti. Před několika lety nebo v posledních letech se dělala analýza požárních zkoušek a požárních předpisů v rámci celé Evropské unie. Výsledky se potom snaží nějakým způsobem skoncentrovat do nějakého sjednoceného názoru nebo postoje. A je vlastně předpoklad, že se budou požární normy v rámci Evropské unie sjednocovat a vytvářet nové principy, protože se vlastně objevují nové požadavky. Dřív to bylo o tom, že požárce nesmí šířit z patra do patra, takže tam jsou nějaké zóny a když jsou před barákem nějaký dřevěný kůlny, tak tam musí být nějaká vzdálenost. Jak jsem zmiňoval, třeba provětrávané fasády je technologie, která je úplně skvělá a obrovsky snižuje energetickou náročnost té budovy. Na druhou stranu je to trošku problém, protože v tom mezivrství vzniká komínový efekt, který je pro požár zase jako dělaný. Takže s tím způsobem jsou ty faktory doproti sobě. Je to podobně jako s oknem, všichni chtějí mít velká okna, ale energetický specialista vám řekne, že to je asi velká ztráta. Tak když to okno si zmenšíte, tak vám přijde zase hygienik a řekne vám, že máte málo světla vevnitř, abyste to okno zvětšil. Tak vy tam budete ty okna mít dvě. A už jsme u toho, že to je začarovaný kruh a je to zase proti sobě. Tohle to je něco podobného. Takže teďkon je dokonce v Pavusu postavená nová zkušebna, která má rozměr řádově 12 metrů a budou se teďkon vlastně zavádět nové zkoušky pro velkoformátové požární zkoušky. Ale můžu vás ubezpečit, fotovoltaická technologie nebo fotovoltaická technologie uvnitř těchto konstrukcí vlastně nesnižuje tu požární odolnost a s tím panelem a s tou technologií LOP se pracuje úplně stejně, jako kdyby tam ta fotovoltaika prostě vůbec nebyla. A co se týká těch střešních světlíků, tam samozřejmě je zapotřebí dodržovat tyhle ty parametry právě kvůli zabránění toho, aby se ten požár šířil, ale jistým způsobem s nástupem a větší instalací těchto technologií budou se i zpřesňovat požární požadavky na veškeré technologie spojených s fotovoltaikou. Děkuji. Vidím, že na slajdu je několik ještě technických dotazů, které možná úplně nesouvisí s dnešním tématem. Tam vás možná poprosím, přijďte na naše pracovní skupiny pro malé zdroje a akumulace, kde tyto věci řešíme společně s lidmi z ČVUT, s dalšími instalačními firmami a tak dále. Takže pozvánka ode mě spíš tyto věci řeší u nás na našich platformách, kde se tyhle praktické technické věci řeší. Pokud nejsou další dotazy na Slido, tak možná jenom poslední slovo ode mě. Já jsem v posledních letech, když jsem se začal trochu o téma fotovoltaika a architektura zajímat, tak jsem se občas ptal architektů, které znám, proč zda fotovoltaiku používají. Vždycky ta odpověď byla ne, protože to není moc hezké, nebo se jim to nelíbí. Pokud jsem jim potom ukázal panely, které lze použít, nebo jsem jim řekl jména slavných studií, která fotovoltaiku používají, tak se na ně podívali a většinou změnili názor. A doufám, že fotovoltaiku používat budou, tak za nás doufám, že tento webinář posloužil k tomu tu diskuzi tady nastartovat. A pokud v nějaké formě už běží, tak
tak zrychlit. Sám doufám, že do budoucna budeme mít možnost prezentovat víc těchto webinářů, možná už nějaké konkrétní případy, možná to brněnské nádrží, možná něco jiného. A hlavně apel na instalační firmy mezi vámi, pokud tento webinář je váš první kontakt se Solární asociací, tak si podívejte na náš web, zda by se vám nevyplatilo členství v asociaci. Technické, ale i praktické věci řešíme právě na pracovních skupinách, které máme. Pokud jste architekty a třeba nebo projektanty a říkáte si po dnešním webináři, že byste rádi na příštím nebo současném projektu fotovoltaiku použili, ale úplně nevíte, jak na to, tak nám napište na info@solarniasociace.cz. My vás můžeme s někým z instalačních firem propojit a říct vám něco o technologii a to samý vlastně stejný nápad pro všechny a diváky dnešní webináři, pokud hledáte právě ten kontakt na toho, na toho dalšího člověka, na toho projektanta, na toho architekta, na tu instalační firmu, na toho energetického odborníka, nemůžete ho najít, tak nám dejte vědět, my se snažíme vás nějakým způsobem spojit, protože, jak jsme řekli, jedním z klíčových bodů bude, abyste se všichni navzájem znali, abyste věděli, komu zavolat, jak věci řešit společně. A v tom případě asi mi nezbývá, než poděkovat panu Bedřichovi z České komory lehkých a bodových plášťů. Děkuji moc krát, že jste přišel. Jo, děkuji za pozvání. A panu Holubovi za společnosti Budovy 21 moc krát děkuji vám. Také děkuji za pozvání. A tím pádem už jenom děkuji ještě jednou vám a divákům. Jenom připomenutí, dnešní webinář jsme nahráli a odkaz na záznam vám v nejbližších dnech pošleme. A pokud budete mít známé kamarády, přátelé, které by se o toto téma taky zajímalo a zajímali, určitě jim ten odkaz pošlete, aby se čím dál tím víc lidí o tomto zajímavém a důležitém tématu dozvěděli, protože jak jsme viděli v prezentaci pana Bedřicha, je to téma, které má velký potenciál, a to nejenom technický, ale i ekonomický potenciál. Já si osobně myslím, že požadavky investorů budou do budoucna větší a větší a my jako průmysl, a teď myslím fotovoltaiku, ale i projektanty, architekti, bychom měli být připraveni těmto požadavkům odpovídat. Tím pádem moc krát děkuji za váš čas a za vaši pozornost a doufám, že se uvidíme u příštího webináře Solární asociace. Naschledanou.